Přibyl nám jeden univerzál k nožům, jako byly, jako je Bear Grylls Ultimate, nebo Mora se škrtadlem. Přibyl tenhle ten Camillus, návrháře pana Lese Strauda. Trošku vypadá jako potapičský nůž, ale je to survival. Poměrně proti obrázku mě překvapilo, jak je velký. Já jsem se nepodíval na rozměry, takže mě to překvapilo. Masivní kladivo. Neklouzavá rukojeť. Ta čepel je trošku podobná, třeba Gerbru. Ze série Bera Grylse. Samozřejmě nemůže chybět multifunkční pouzdro. Tady máme signalizační zrcátko. Ještě s kapsičkou na cosi, třeba na sirky možná. Parakord namotaný na pouzdře. A tady je škrtadlo. A tady je, jestli se mi to podaří, radši vyndám nůž. Tady je baterčička. Ještě. Čekal jsem, že tam bude brousek, ale je tam baterka. Na zadní straně je, tady je řezač popruhů. Ne, brousek, pardon, omlouvám se, je brousek v těchto místech. To jsem přehlíd. No a zřejmě i ta díra může posloužit pro říznutí třeba parakordu. A na zadní straně ještě kapsička na něco dalšího, nenapadá mě. Co na noviny, na podpal ohně. Fuj, tak jsou.